Dopolední host Martina Karlíka na Rádiu Z. Pierre Lachaise, psycholog a umělec, je mým dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Tak já jsem rád, že jste přišel. Jak vy se vlastně představujete, když se někomu představujete, jakým jménem a případně jakou funkcí nebo jakým povoláním? Funkcí. Já mám povolání ten, který zkoumá, zda na této planetě je možnost, aby tu existovaly lidské bytosti. Aha. To je moje indiánské jméno, takový jako pro veřejnost. A zároveň třeba svým klientům, pacientům, nevím, jak vlastně o nich hovoříte, se představujete tím občanským jménem, anebo Pierre Lachaise? Ne, já to mám v podstatě tak, že všechno, co začíná jako za prahem mýho domu, je svět, kde se pohybuje Pierre Lachaise. Takže pouze doma používáte to své jméno. Petr Knotek, který tedy řekneme. Vy působíte jakožto psycholog, kromě toho je možné vaše přednášky si projít na YouTube a pustit si je, nebo na ně dokonce přijít. Jak se moc projevuje v té psychologii, nebo u toho, co trápí lidi, to, co se vlastně děje ve společnosti, jak moc se to tam odráží? No, odráží se to tam jedna ku jedné. V podstatě záleží na citlivosti toho člověka, na tom, do jaké míry je vědom si sebe, protože jsou lidé samozřejmě, ale ti většinou úplně nemíří k psychologovi, kteří to mají jednoduché. Tam, za prahem mého domu, tam je všechno špatně. Měli byste se učit ode mě. To je postoj mnoha lidí. Měli byste být tak jako, takový jako já. To mi dokonce jednou řekla babička, že když jsem zkoumal, proč svět je tak jako v nepořádku, tak řekla, já ti to řeknu, proč. Protože nejsou všichni jako jsem já. Tak to jsou lidé, kteří k psychologovi většinou nechodí. Ti vědí, jak ty věci jsou a moc to neřeší. Ale ti, kteří už si uvědomují, že tam je nějaký druh korespondence, to znamená toho, co žiju já, toho, co probíhá ve mně. Pravděpodobně teda to ovlivňuje to, co se děje taky v tom, čemu říkáme objektivní svět. No tak takový lidé samozřejmě psychologa někdy vyhledají, protože je toho na ně fakt trochu moc. A když se začne něco dít, ať už to byl třeba covid, nebo teď válka, nebo to může být cokoliv jiného, tak kdy vlastně ti lidé začnou najednou chodit? To asi není ze dne na den, to má nějakou lhůtu, než to v těch lidech dozraje, anebo se naopak objevují ti, kteří si řekněme, první dny hned uvědomí, o co jde a začne to trápit a musí s tím k psychologovi. No, to těžko říct, protože já vlastně se s tímhletím ke mně nikdo nepřišel, protože má problémy s covidem, nebo s, myslím, s kauzou covid, jo, nebo s kauzou migranti. To takhle není. Jo. Spíš jsou tam lidé, kteří si uvědomují spolu zodpovědnost za stav světa, takhle bych to řekl. A tito lidé teda pak zamíří někdy ke mně. Jak je těžké vlastně se s takovými lidmi bavit, protože člověk má nějaký názor na ty věci a ti lidé třeba mají jiný názor a teď mají prostě nějaký problém a teď vlastně vy se musíte bavit s člověkem, který je prostě na tom úplně jinak a vidí ten svět jinak. Tak to je, myslím, úplně normální situace, že vlastně potkal jsem hodně málo lidí, kteří vidějí svět úplně stejně jako já. To myslím, že vlastně ani neexistuje a ani bych to nechtěl, já to nemám jako babička. Jo. Takže spíš bych řekl, že jako ta analýza, my tomu radši říkáme teda analýza, je to nějaký analytický proces, tak on není opřený o výměnu názorů, on ani není opřený o nějaký druh jako konfrontace, jo. On je spíš opřený o nějaký způsob porozumění toho, v jakém světě žije tento člověk. Jako to já považuji za svoji práci. Jo. Nejdřív potřebuju se s ním nějak spojit, naladit se na něj. Samozřejmě pro terapeuta je velmi podstatný, aby neutonul ve světě toho druhého, protože on to někde říkal Jung, který ho rád často cituju, tak říkal, terapeut má jednou nohou být jako pod stolem, to znamená být s tím člověkem a být na ně naladěný, ale druhá noha má být venku, to znamená v jeho vlastním světě, on se musí opírat o svůj svět, aby právě zůstal nějak jakoby sám v sobě. Ale jinak jde vlastně spíš o nahlédnutí do světa toho druhého, a snahu o porozumění toho,
v jakém světě ten člověk žije a z čeho můžou pramenit jeho eventuální potíže. Mm-hmm. Takže vy jste takovým vlastně průvodcem v tom světě toho druhého. Takhle by se to dalo říct. Dopolední host Martina Karlíka na Radiu Z. Mým dnešním hostem je Pierre Lachaise, psycholog a zároveň také umělec. A povídáme si třeba i o tom, jak je vlastně těžké nebo lehké se naladit na člověka, kterému potřebuje jakožto terapeut pomoct. Vy se ve svých přednáškách věnujete všem možným tématům. Vy máte takové ty večery na volné téma, že se vás prostě lidi zeptají vlastně na cokoliv. Jak je to, řekněme, těžké, jakou máte trému z toho, že padne nějaký dotaz, kdy fakt nebudete vůbec tušit? No, z toho trému nemám, to já bych byl naopak nadšený, kdyby padl dotaz, který mě úplně jako rozhodí, jo. Protože to je právě to zajímavé, když se setkáte s něčím, co opravdu nechápete a čemu vůbec nerozumíte. Mm-hmm. Protože při jedné z těch přednášek se vás třeba někdo ptal na mimozemšťany. A vy jste začal vyprávět o mimozemšťanech. Ono je vlastně, já zastávám to stanovisko psychologický, že to, co pro člověka je účinný, psychicky, tak je reálný. Jo, já naštěstí nemusím jako prokazovat věci jako ve 3D, což je pro mě taky samozřejmě určitý typ iluze, velmi zajímavý, která do toho taky patří, ale pokud pro člověka je reálný, že je pronásledován mimozemšťany, já nebudu to rozporovat. Mm-hmm. To je to, co jsem tady řekl na začátku. Budu zkoumat, co to pro něj znamená. Mm-hmm. Takže se vlastně snažíte ho naučit žít v uvozovkách s těmi mimozemšťany. Třeba. A třeba se ukáže, že ti mimozemšťané jsou určitou částí jeho vlastní duše, kterou on nevidí a nějakým způsobem ji vytěsňuje. A když se s ní seznámí, tak ji třeba může přijmout, přestanou ho pronásledovat mimozemštěni a on získá o jednu kompetenci navíc. Zajímavé. Padl někdy nějaký dotaz, který vás rozhodil, nebo se to zatím nestalo? Ne, zatím teda takhle, určitě ano, ale já jsem si toho nevšiml. Že jste si nevšiml, že jste byl rozhozený? Ne, nevšiml jsem si, že jsem vůbec nepochopil ten dotaz. Zřejmě jsem odpovídal na nějaký úplně jiný dotaz a ten člověk si říkal, ale počkejte, já jsem se na tohle ale vůbec neptal. A bylo mu blbý. Třeba. Se takhle jako vyřeznat. Takže nikdy jste neměl pocit, že se vás někdo snaží dostat, to asi nedělají lidé. Proč by to nedělali? Můžou to dělat, ale samozřejmě to všechno patří, jak říkám, pro mě je to zajímavý. Mm-hmm. No, já to mám hodně rád, protože kdyby, nemůžeme tady asi dělat exkurs do nějaký astrologie, ale já mám hodně živýho Merkura. Aha. A vlastně určitou vlastností, kterou jsem si přinesl na ten svět, je, že já se klidně domluvím s žebrákem, s bezdomovcem a klidně i s králem. Mm-hmm. A proto mě zajímá i ten bezdomovec a i ten král a všichni mezi nima. Mm-hmm. Takže vlastně vy zkoumáte ty lidi, kteří vám pokládají otázky. Jak jsem řekl, zkoumám tu možnost existence lidské bytosti na této planetě. Mm-hmm. To je to, co opravdu zkoumám. Mm-hmm. Teďka, když se podívám na jednu aktuálnější věc, tak začal fotbal v Kataru. To taky zkoumáte? To je docela zajímavá psychologická záležitost. Přiznám se, že jakoby vlastně vím, že vím o tom, ale vůbec to nevzbudilo můj zájem ani moji pozornost. Já jsem zájem o fotbal zmizel někdy, myslím, že to byl druhý poločas, když jsme hráli s Řeckem a hřiště opustil poslední fotbalista, který mě zajímal, který se jmenoval Nedvěd. Mm-hmm. A tím pro mě skončil zájem o fotbal. Mm-hmm. A já jsem se tady na ten Katar neptal úplně jenom kvůli tomu míči, ale protože se řeší duhové pásky a prodávat pivo, neprodávat pivo a tak dále. Jsou to věci, které pro vás jsou zajímavé? Mrzí mě, že to musím říct, ale vůbec. Vůbec? Ani v nejmenším. A to vás nemusí mrzet? No, možná, ale já ani nevím, že se něco takové řeší a skutečně to můj zájem nevyvolává. Co vlastně vyvolává váš zájem? Otázka, jestli na této planetě mohou existovat lidské bytosti. Tam ta vyvolává
Můj ohromný zájem. A už jste k něčemu došel? Nebo zatím stále hledáte? Zkoumám to, zřejmě to zkoumám od narození a pak jsem měl takovou velikou krizi, kdy jsem měl dojem, že tu vůbec žádný lidský bytosti nejsou, že tady chodí jenom androidi a roboti. Ale pak jsem naštěstí objevil právě stopy po lidských bytostech. Třeba jsem začal číst nějakého Junga a potom ke mně právě skrze sny a určitý druhy vizí začaly přicházet Indiáni. A já jsem si říkal, no Ježíš Maria, jak mi tohle mohlo uniknout? Vždyť přece lidský bytosti jsou Indiáni. Všichni, co žijou plně v přírodě a neobklopují se tím civilizačním balastem. To jsou lidské bytosti, takže tady můžou existovat. To znamená, že tady v Praze nebo ve střední Evropě je asi tady problém najít lidskou bytost. Tady lidské bytosti jsou taky, ale jsou hodně hluboko skrytý, protože v každém člověku je ten Indián, to znamená ta přirozená bytost. Každý se vlastně rodí jako Indián. Když vidíte malé děti, vidíte Indiány. To jsou Indiáni. To je pravda. Akorát se pak na sebe nabalí takový to jako tohle. To nesmíš. Coca-Cola, pásky, kelímky, politika, Katar a tyhle ty věci prostě, no, které jsou, jako přiznám se, že pro mě skutečně jsou ohromně nezajímavé. A to z toho důvodu, že z nich neplyne vlastně nic, co by tomu životu dávalo smysl. Myslím, že jsou to spíš věci, které mu odebírají smysl, protože pak právě věnujeme pozornost něčemu, co skutečně se životem nesouvisí. Co náboženství, jakou v tom hraje roli? Náboženství původně byly nesmírně zajímavé terapeutické systémy, které umožňovaly člověku, aby udržel jakousi harmonii vnitřní nebo rovnováhu uvnitř duchovního světa v té době ještě, kdy lidé existenci božství a duchovních elementů brali velmi vážně. Protože na rozdíl od nás, kteří to děláme zcela nevědomně, tak ty jejich projekce byly, neříkám, že byly vědomí, ale byly velmi legitimní. Bylo legitimní vlastně existovat a žít pro Boha, sloužit Bohu. Jo, to vlastně dělal v podstatě každý. To zmizelo před 100-200 lety, to začalo mizet a dneska jsme teda v takovém jako hodně profáním světě, kdy se to všechno přesunulo do nevědomí, ty naše duchovní aktivity. Takže náboženství plnilo tento smysl, ale samozřejmě dneska s nárůstem síly vědomí vidíme, že vidíme v nich spíše manipulativní systémy, který možná, jak říká někde Jung, a moje zkušenost to říká taky, ta náboženství tvoří jakousi ohradu mezi člověkem a skutečným božstvím. Proto každý, kdo skutečně začne komunikovat s božstvím, tak má s náboženstvím velký problém. Protože se mu těžko věří a těžko se mu přijímají dogmata, která mu to náboženství jak si nabízí, v podstatě i vnucuje a najednou, a často jsou to věci, o kterých se nedá diskutovat. A když ten člověk má svou zkušenost, tak najednou pro něj to náboženství nebo ta církev, která ho zastává, je úzký. Takže je nějaké náboženství, které v tomhle tomu může vyhovovat, anebo v podstatě vlastně náboženství je, nechci říct opium lidstva, ale je to vlastně tedy ta ohrada a je jedno, jaké si zvolím nebo jaké budu zkoušet. Víte, co je ohromně zajímavé, když právě zkoumáte filozofii třeba indiánskou, tak zjistíte překvapivý fakt, že každý z těch indiánů, každý z těch jednotlivců měl jakoby svůj vlastní kult. Pro jednoho byla mše to, že se jde vykoupat do vodopádu. Pro druhýho to znamenalo, jdu přespat do lesa. Pro třetího to znamenalo, hledám pramen řeky. A to pro něj byl ten náboženský úkon. On to nezdílel s nikým jiným. Jo, oni pak samozřejmě měli něco společného, tedy vizi nějakého manitua a potom byly určitý rity, ve kterých se pak setkávaly ty skupiny. Ale vlastně to intimní setkání s tím nejhlubším božstvím pro toho Indiána bylo naprosto samostatný. On měl svůj vztah, svůj jedinečný vztah k Bohu.
hodně, když se mluví právě o těchto těch náboženských otázkách, tak se to dneska už dává do spojitosti třeba i s kvantovou fyzikou, což před pár lety znělo divně, dnes už se to tak nějak přijímá. Jak vy se na to díváte? Studujete kvantovou fyziku? Nestuduju, samozřejmě nemůžu studovat kvantovou fyziku. Studuju tu možnost, o které tady mluvím, ale to do toho trochu patří. A jsem přesvědčen, že dneska jsme v neuvěřitelně silném momentě, který bych přirovnal jedině k tomu, kdy Koperník zjistil, že Země oblétá kolem Slunce. Mm-hmm. Ačkoliv všichni jsou přesvědčeni, že je to naopak. Mm-hmm. A dneska vlastně ta kvantová fyzika, ale ona se vlastně, hlubinná psychologie potkává s tou kvantovou fyzikou. A to proto, že já jako hlubinný psycholog začínám zjišťovat, že čím hlouběji vstupuju do hájemství duše a ducha, mm-hmm. tím víc se manifestuje jako hmota. Aha. Zatímco ten kvantový fyzik vstupuje víc a víc do hájemství hmoty a začne zjišťovat, že ona se mu manifestuje jakožto duch. A my se pak potkáváme. Aha. Jo? A vlastně řekl bych, že tenhle ten koperníkovský obrat, protože ono to trvalo dalších 100, 200, 300 let, než lidi pochopili a přijali, že tedy opravdu Země obíhá Slunce. Mhm. A dneska ta kvantová fyzika, ta hlubinná psychologie se potkávají v tom bodě, že člověk tvoří tento svět zcela sám, mm-hmm. tak jako ten Indián v té svý hluboké meditaci, a tvoří ho úplně kompletně. Mm-hmm. Tak jako, řekněme, ta Země obíhá kolem toho Slunce, aha. tak toto Slunce objevujeme v tom člověku. Mm-hmm. On je tvůrcem celého svého světa. A myslím si, že to bude trvat, nevím, jestli to bude zase 100, 200, 300 let. Dneska už se tohle ví. Mm-hmm. Ale tak, jako to věděl ten Koperník. Oni na něj koukali a říkali si, co to je za pitonce? Co to tady vykládá? Ale on to věděl. Aha. A tohle dneska ví, vlastně tohle dneska víme. A nevím, jak dlouho bude trvat, než to opravdu budeme vědět. Hmm. A úplně poslední věc. My se tady bavíme o tom, že tohleto spojení je možná něco moderního, ale... Možná to tady bylo dřív? Ovlivňoval se třeba Jung? Přečetl si něco od Einsteina? Mohlo to tak být? Nebo... Dokonce Jung se přímo potkal s Einsteinem. Aha. Tam byla skvělé setkání jejich, kdy nevím, jestli ho nechal u sebe bydlet, ale rozhodně to byly dny až týdny, aha. kdy tyhle dva lidi se potkávali a mluvili spolu. A Jung to popisuje tak, že se vyptával Einsteina na jeho zkušenosti mm-hmm. a byl čím dál menší. Protože aha. Einstein mu vysvětloval ten svět týhletý fyziky. Aha. Ale pak říkal, a potom se na něco zeptal Einstein. A to byla moje chvíle. A v tuto chvíli se navázalo jakýsi jejich partnerství, mm-hmm. myslím, že i lidský, i vědecký. A řekl bych, že třeba Jungovi teze o synchronicitě, to znamená o tom zvláštním propojení vnitřního a vnějšího světa skrze náhody, tak to vlastně založil ten rozhovor s Einsteinem. Říká můj dnešní host Pierre Lachaise. Bohužel, již musíme končit, ale... Neuvěřitelný. Ale díky sotva za to. Jsme začali. Ano, sotva jsme začali. Ale díky, že jste tady byl. Taky děkuju a všem přeju krásný dny. Dopolední host Martina Karlíka na Rádiu Z.